Je, ahoj, jsem Ducháček a mám tu čest se zúčastnit extrémního závodu Bahňák v roku 2014 v týmu Flipbox Kladno. Koukal jsem, že spoustu závodníků plně trénují, ukazují to i svými videi. A já jsem se rozhodl, že taky jedno video ukážu. Činky, razdu a ostatní věci z posilky dělají všichni. Jakož Bahňák je extrémně jedinečný závod, řekl jsem si, že si zaslouží taky jedinečný trénink. Tak jdeme. Tak tady jako počkejte, já ten trénink musím připravit. Mám tady takovou krásně velkou zahradu. Jednu pneumatiku od traktora a jednu pneumatiku z Avia. Takže tady to bylo jedno kolo, dělá se to třikrát, je to sestříhaný z toho důvodu, že by asi nikomu nebavilo koukat 10 minut na trénink. Takže se už těším na Bahňáka, předvedem se za tým Flipbox Kladno Ducháček. Jako každý sportovec by měl mít i své faninky, já jich mám celkem 25, máte víc.